sobotu se na hřišti Gymnázia obchodní akademie Bučovice odehrály další zápasy okresního přeboru Vyškov ve futsalu. Sokol Bučovice vyhrál nad Saporem Manerov 10:1 a nad týmem FIFA Knouska 8:2. Orly Bučovice B zdolali Saporo Manerov 13:6 a remizovali s Fifákem Knouska 6:6. JČ Marefy prohráli s Inexis Bučovice 3:6, stejně i Kloboučky B podlehli Inexis 1:2. JČ Marefy pak Kloboučky B porazili 5:1. Pořadí před posledním kolem okresního přeboru je následující. Na třetím místě sídlí Sokol Bučovice, který nemůže být již předstižen. Na šestém místě je tým Bučovických Orlů, na devátém je JČ Marefy, 11. Kloboučky B a na předposledním 14. Inexis Bučovice. Yeah.